Hezký večer. Tak nakonec ale přece po týdnu, tak já počkám, až vám tam ve skupině naskočím a jestli můžu poprosit, až tam někdo budete, jestli mi napíšete do komentáře, že jsem živě a že mě je i slyšet. Tak já se podívám u sebe. Jo, komentáře, že... Výborně, sice zpožděně, ale jo. Tak já ještě chviličku počkám, už je 19:30. Já vím, že jste možná mnohí z vás po tom týdnu, možná ani jste nečekali, že se tady objevím, ale jedeme. Jak se říká, těžko na cvičišti, lehce nebo lehko na bojišti, takže já věřím, že to je a tak, jak kdo jste začali už se mnou vlastně od pondělka, od toho 13. ledna, tak tam máme je to těch 8 takových zjednodušených pravidel toho stravování. To jsou vlastně principy tak, jak vlastně naše biochemie těla funguje. A s dnešním dnem by to mělo být 7 pravidel, to je, a zítra máme ještě poslední. Ale jelikož je to tak, jak to je, prostě to vázlo včera, vázlo to dneska a měli jsme vlastně končit zítra, jsem vám to chtěla nechat do středy, protože už ve čtvrtek nám začíná, mělo to být takovej ten rozjezd, takovej ten rozstřel před zimním restartem, aby jsme najeli to tempo. Tak tohle já vím, že od pondělka to nevypadalo jako nějaký rozstřel, spíše to vypadalo jako, že je to jako, že já bych se měla zastřelit kvůli tomu, ale jsem o tom dneska hodně přemýšlela, co se nám vlastně děje. Já tyhle online kurzy pro vás dělám prakticky od roku 2016 a čestný slovo, tohle mám prostě poprvé a jsem si říkala, jako co s tím, protože vás je dost takhle v tom mini restartu a to jsem si říkala, dobře, vlastně ty vysílání, ty vaše otázky, některé tam jsou, některé jsem zodpověděla. Já si myslím, že spoustu otázek, co máte v hlavě, tak pokud jste poslouchali ty krátké videa, tak ty odpovědi jste tam našli. Ale zase je to o tom, že i kdybych já tady pro vás měla každý den vysílání a vlastně opakovala to samý, ty pravidla a to, jak je důležitá strava, jak je vlastně pro nás, je jedno v jakém věku, je jedno, jestli chceme hubnout, nebo se chceme cítit dobře, nebo prostě řešíme možná jakýkoliv, možná i zdravotní problém, který se třeba na vás hrne, nebo teď ho řešíte, je jedno, jestli to je tlak, jestli to je cukr, jestli to je, že vám triglyceridy lítají, jestli cítíte klouby, spousta, já vím, takhle kolem něco je, tak je tam náběh kolikrát na dnu, že máte vysoký, jako v krvi máte vysokou močovinu a tak dále. Ale jde totiž o to, že já jsem přemýšlela, jako o čem to je, jako kolikrát, že jo, vy se mnou chviličku někdo jedete dlouho a někdo třeba jste sem jenom tak nějak možná ze zvědavosti jste si řekli, co to jsou za ty pravidla a jestli vůbec se dají držet. A jestli kdo ještě třeba neznáte program Metabolic Balance, tak ten vlastně zastřešuje, jako kdyby používá všechny tyhle ty jednoduché pravidla dál do těch 8 a vlastně to je taková naše berlička, jak by to naše stravování mělo být. A to je to, co jsem vám v krátkosti zjednodušeně chtěla vysvětlit i na každém tom jednom pravidle i s těma praktickýma ukázkama nebo příkladama, jak, aby vy jste si to zapamatovali. To, že proč je voda, proč tam musí být ten pohyb, proč jedna bílkovina vlastně by nám měla stačit v tom jídle, proč vlastně zjednodušovat to jídlo. A to všechno je hezký. To je to, jak to naše tělo funguje. To je to, že my pokud chceme hubnout a budete dodržovat tyhle ty pravidla, já dám dneska ruku do ohně za těch mých 22 let takhle praxe s tímhletím způsobem stravování a vlastně tak, jak já říkám, to ani není způsob stravování, to je to nejpřirozenější pro nás, co je vlastně udržitelný
na zbytek života a dneska si to troufnu říct, úplně jsem pevná v kramflecích, že vlastně to fakt řeší většinu zdravotních problémů, které prostě se možná v dnešní době s tím stresem a s tím prostě jak žijeme, málo pijeme, málo spíme, nechodíme spát se sluníčkem, nevstáváme se sluníčkem, prostě se nám to děje. A to je přesně o tom, že se na vás hrne i spousta těch informací. Tak jak já říkám, že dokonce i odborníci dneska už prostě 2 roky tvrději tohle, 3 roky tvrději tohle, pak vlastně se přistoupí a vlastně se nemůžou domluvit, co vlastně pro to naše tělo je dobrý, to, co ne. A pak se ani nedivím, že vy už vlastně nevěříte, že prostě něco by mohlo zafungovat ještě vám. A to je přesně o tom, že když budeme říkat, nebude mi to fungovat, nesmím cukr, nesmím pečivo, nesmím něco, tak už ta naše hlava už jede, ne, nechci, nebudu. Vlastně já to ani nechci, vlastně mě je dobře tak, jak je. A já dneska jsem poslouchala jednu hezkou meditaci, možná znáte Pavlu Krystal, a ona vlastně tam jako povídala o tom, to je to, co já vám tvrdím celou dobu, že naše tělo je dokonalý, proto já mám i web Dokonalá postava, ono sice dokonalý se řekne, že to je konečná, ale naše tělo fakt je dokonalý, naše tělo je úžasný, naše tělo má všechny mechanismy, všechny zdroje na to, pokud my mu dáme to, co potřebuje, tak ono dokáže vážně zázraky. A to je přesně o tom, že ona to Pavla vlastně porovnávala, jakože když přijdete do restaurace a máte jídelní lístek, tak vy přesně víte, co chcete. Koukáte na něj, sice koukáte možná chviličku, neumíte se možná na začátku rozhodnout, ale pak si vyberete a řeknete, chci, já nevím, žampionovou polívku, chci rejži, chci to, ale tomu číšníkovi dáme už vlastně konkrétní informace, co chceme. A pokud takhle my přesně si musíme říct, co chceme, proč to chceme. Já vím, že možná to vypadá jako fráze, ale přesně kdybyste tomu číšníkovi řekli jako chci bramboračku nebo chci žampionovou polívku, tak on na vás kouká a spíš řekne, přijdu za chvilku. Jo? A vůbec to neřeší. A když my tomu našemu tělu jeden den řekneme, chtěla bych zhubnout a já bych potřebovala tohle nebo ten zadek i ty boky a hned nám tam skočí, no jo, ale vlastně to je úplně zbytečný, protože moje máma to měla, moje teta to má. My vlastně všechny v rodině máme prostě ty široký, velký boky a tohle to je, takže vlastně je to dědičný. Ne, dámy, já vám to říkám znovu a znovu, všechno, ono to možná, když to řeknu, že všechno jde přeprogramovat, i to naše DNA, když to vememe, tak to přeprogramovat jde. A jde to o tom, že my vlastně tomu našemu tělu dáme takový pokyn. Ano, já už nechci tyhle ty kila navíc, protože vím, že mi nesluší, vím, že mi neslouží, vím, že zbytečně zatěžují můj organismus, jako kdybyste si dali 50-kilový baťoh na záda a teď potom chcete, tak samozřejmě tam cítíte klouby, cítíte tam kosti, není vám dobře, funíme, protože nechcete někdo tahat 50-kilový baťoh od rána do večera, který vlastně ho nemusíme mít. A to je přesně o tom, že když my si to takhle řekneme, že vlastně nechceme a že můžeme to mít jinak a je jedno, jestli vám je 20, 30, 40, 50, bože, mě tenhle rok bude 59 let, jasný, ale prostě si můžeme říct, že to chceme trošku jinak. Chceme to trošku jinak, než to měla naše máma, než to máme my v rodině, než to třeba máme kolem a kolem. A já ráda vám znovu a znovu opakuju, že jestli máte to štěstí a máte kolem sebe svoje blízké, mámu, rodiče, možná máte i prarodiče, tak se podívejte, jako jak dneska jsou, jak žijou, jak se cítí, jak vlastně fungujou. A jestli je mezi váma 20, 25, 30 let, tak si řekněte si, že já teď ještě mám čas. Já ještě mám čas těch 20, 25, 30 let na to, abych, až se já dostanu do toho jejich věku. Já vím, že to zní absurdně, že vás nezajímá, co bude za 5, za 10, za 20 let, ale my máme ten čas, my máme ten prostor, máme tu moc tohleto všechno krásně změnit. A když tohle my si řekneme, že to, co se nám třeba líbí na ty babice nebo na ty mámě, tak si řeknete, wow, moje mamča taky bude 80, ten příští rok. A prostě já už jsem to tady několikrát říkala, že to je prostě baba čibrná a prostě furt jede.
A já vím, co se mi na ní líbí, ale zase vím, co bych takhle za těch 25 let nechtěla. A 20. A to je přesně o tom, že až my si tohleto takhle krásně uděláme, tak pak není problém si otevřít moji 8, i když jste to doteď nekoukali. Já jsem řekla, že ji budete mít do středy, ale protože mě tady zlobily všechny ty systémy a technika a tak dále, tak já vám to všechno nechám až do pátku. A proto vlastně i to zítřejší závěrečné vysílání, protože vím, že spousta z vás jste to nestihli, takže já ho odložím až na úterý, až si ho uděláme v úterý, takže zítra nebude. Já vám to dám i do mailu, abyste si klidně mohli do toho, ne do středy, ale až do pátku se na to v klidu podívat na ty videa, vytisknout si ty jednoduché jídelníčky, kouknout na to a v podstatě pokud budete chtít, tak vlastně ve čtvrtek jede další moje kolo, teď už vlastně systém, všechno funguje, už doufám, že to pofrčí tak, jak to pofrčit má. A my vlastně tohleto všechno, všech těch 8 pravidel, takový ten nástřel toho jídelníčku, abyste si uměli představit, jak jednoduchý ty jídla jsou a že můžou být chutný. Tak tohleto všechno já mám pro vás připravený měsíční 32 dní restart jídlem a zimní. A zimní proto, kdo ještě neznáte ty moje restarty, že příroda nám vlastně ty potraviny, i když dneska některé potraviny máme celý rok, protože, jak říkáme, doba taková, jaká je, ale prostě stejně některé potraviny by měly mít přednost před těma ostatníma, i když je tady máme celý rok, protože to naše tělo, tak jak jsem říkala, bychom měli se sluníčkem jít spát a se sluníčkem vstávat, což není reálný, ale přece jenom to naše tělo má nějaký rytmus, jede v nějakým takovým tom cyklu ročním, měsíčním, sezónním a já nevím, celoživotním a právě tam je fajn v tomhletom období, protože zima, i když je leden, a že jo, teď je chladnější, ale prostě zima bude až ještě v únoru, možná bude v březnu, někdy je až v dubnu, ta zima bude dlouhá a ono se pak říká jarní únava, nemusíte mít takový ty zbytečný deprese a tohleto všechno, protože tohle všechno se dá krásně upravit jídlem. Zjistíte, že když tam dáte to dobré jídlo, ani moc, ani málo, tak akorát, tak vlastně, když je toho jídla víc, tak to naše tělo zbytečně zatěžujete a má s tím víc práce. Když je ho zase míň, tak samozřejmě máte pocit hladu. Když se to blbě nakombinuje, tak to zase s tím je hodně práce. Když tam spousta věcí chybí, no tak to tělo zase hladoví. Takže kde najít takovou tu ani moc, ani málo, aby to bylo hezky nakombinované, tak tohle přesně. Já pro vás mám v tom měsíčním restartu, včetně jídelníčku, abyste to měli zjednodušený, tak to tam máte včetně nákupních seznamů a to, že už jste v něm byli, nebo jste byli v jiných těch mých jaro, léto, podzim, zima restartech, tak dámy, co se mnou jedou, tak je to jako když čtete, jak se říkalo kdysi, že byla ta tichá pošta, jak jsme to hráli jako děti. Jeden něco řekne na začátku, každý přidá nějaký slovo a pak ten druhej vlastně se to přenáší a zjistíte, že vlastně ten na konci, ten možná 5., 6., 10. řekne úplně něco jiného, než jsme mi říkali na tom začátku, protože každý slyšíme něco jiného, i když slyšíme stejně. A každý, já vždycky říkám podle toho, jak máme vystrčený tykadla, co prostě hledáme, co teď potřebujeme, tak slyšíme něco jiného. A i když jste třeba se mnou už jeli, tak já nevím, před rokem jste si vyřešili tohle, předtím jste možná řešili tohle, teď už holky zhubly, dámy, a teď potřebujeme zase něco jiného. Potřebujeme trochu energie, mít hezčí vlasy, mít třeba si zadopovat ty nechty nebo nemít tu únavu a tak dále, anebo si to jenom udržet, aby nám v tom bylo dobře, aby jsme si to zafixovali, aby už pro nás to byl prostě takový jednoduchý systém tím opakováním, že vlastně už to nemusíte řešit. A to je přesně ten moment, když vy zjistíte, že tohleto všechno je vám úplně přirozený, nejenom pro vás, ale trošičku to podsunete i zbytku té rodiny a zjistíte, že vám je v tom dobře, že ono to zní jako blbě, ale prevence je vždycky nejlepší. Takže máme dcery, máme prostě i synové, to všechno, když oni uvidí, jak ta máma jí, co ta máma si to umí připravit a umí to připravit pro jiný, že je samozřejmě tam mít to jablko, je samozřejmě pít mezi jídly vodu, je úplně najednou normální, že se tady neuzobává celý den nějaký kraviny a je vlastně možná všichni jste chtěli mít svačiny a teď člověk, jako většinou dámy, měli nervy z toho, že přece musím svačit, aby se mi nespomalil metabolismus a 99% klientů mě řekne, že díky tomu, že stačí 3 jídla, že kolikrát intuitivně cítili nebo ani časově jste nestíhali víc, tak zjistíte, že se vám neskutečně uleví a že vlastně
Ty 3 jídla nám dokonale zjednoduší život. A to, že si myslíte, že budete mít hlad, že budete mít chutě, to je o tom, že prostě nebudete. Až to tělo nakrmíte, až doplníte všechny ty živiny, kterým jsme stresovali to naše tělo, že jsme jim ty živiny nedávali, nebo jsme mu zbytečně v tom dělali různý pokus omyl, co by teď mohlo fungovat, jak bychom mohli zhubnout, když my to hubnutí vypustíme a jenom si dopřejeme 3 krásné jídla, snídaní, oběd, večeře, dopřejeme si dostatek vody, víme, že tam potřebujeme mít to krásný, sladký, chuťově úžasný ovoce a že ta zelenina vám najednou začne chutnat. A teď zjistíte, že i když toho nesníte ani moc, ani málo, že vám to najednou stačí a najednou máte čas a prostor prostě na ty věci, na které se vymlouváme, že nestíhám tohle, nemám čas si udělat jídlo. Když si to zjednodušíte, že fakt máte jenom 3 jídla, tak zjistíte, že jako už když si nepřipravíme 3 jídla, tak to už já říkám, že je na zamyšlenou, protože tyhle ty 3 jídla bychom si měli, to není luxus, to je prostě to nejjednodušší, co bychom si to základní měli vlastně dopřát všichni. Takže nebudu vám tady opakovat těch 8 pravidel, máte je, já vám to všem zpřístupním až do pátku, protože my, i když restartem zimním začneme ve čtvrtek, tak vždycky tam máme čtvrtek, pátek na to, aby budete poprvé, aby jsme vychytali ty přihlášení, abyste se ke všemu dostali, abyste si čtvrtek, pátek mohli přečíst takovou tu první lekci podle seznamu potravin, vlastně doplnit si zásoby, který budeme potřebovat a jídelníčkem začínáme až v sobotu, sobota, neděle a pojedeme první týden, druhý, třetí, čtvrtý, končíme koncem února, 23 leden, 23 únor a právě proto je fajn, abyste si to stihli aspoň do té středy se na to podívat. Jestli cítíte, že chcete fakt najet na ten režim a prostě ze dne na den vlastně jet v takovém tom tahu a v takovém tom flow, že vlastně budete vědět, co máte si připravit za jídlo, budete vědět, co si máte nakoupit a vlastně to měsíc, já říkám, nechte to na mě, protože já už dneska vím a vím to už dávno, že když je to takhle zjednodušený, tak prostě už s tím nemusíte mít starosti a najednou zjistíte, že vám je v tom dobře, jenom na to musíte najet. Takže to je všechno. Já koukám otázky tady. Tady něco vidím. Markéta. Hezky už mi to tady naskočilo. Dobrý den, mám vyoperovanou celou štítnou žlázu, sebe menší stres, mě ji rozhodí, mám šanci i s tímto zhubnout? Ano. Právě, že to je jako kruh. Jo, to není, že odsaď jdeme z bodu A do bodu B a do bodu C. Ano, takhle to funguje, ale právě o tom, že my něco začneme, že jo, já, když mám hlad, mě se nesmí nikdo na nic ptát. Jo, takže já se musím najíst. A když jsem najezená, tak buď se najím blbě a za chviličku mám hlad, anebo se najím hodně a chce se mi spát. Takže já už dneska vím, zaplať pán Bůh vím za ty roky a že jo, já mám i svůj individuální plán, že vím, v čem mi je dobře. A když já nakrmím to tělo, tak chcete, nechcete, zadopujete všechny buňky. Zadopujete všechny buňky v těle, který máte. A vlastně to je o tom, že to, jak jsem řekla, ta prevence, protože to, jak už naše tělo máme, jak už ty naše buňky v podstatě tak, jak kvalitní jsou, tak jsou kvalitní tak, jak když vznikly, jak my jsme jedli. A s tím už nic neuděláte. Ty si prostě musí dožít svůj život. Ale každý den, každou sekundu, každou hodinu vznikají nám nový a nový buňky a ty vlastně tohle my můžeme ovlivnit. To je to, co jsem říkala, jak budeme za rok, za 2, za 3. A i když je tam nějaký prostě zdravotní problém, to, co už máme, tak, že jo, jak už je vyoperovaná štítná žláza, to už je prostě nevratný, ale vy právě proto musíte tomu tělu vlastně pomoct tam, kde to můžete, že jo, protože když je to tělo silnější, když vlastně, že jo, já nevím, chodíme na sluníčko, chodíme na vzduch, dopřejeme si to dobré jídlo, my jsme v pohodě a tím pádem, že jsme v pohodě, tak i ty stresové situace, to, co se kolem nás děje, já vždycky říkám, ty vidle vám někdo hodí vždycky, tak i tyhle ty stresové situace jako zeptejte se mě na něco, když mám hlad a zeptejte se mě něco, když já si dobře pochutnám, no tak jako můžou padat trakaře, že jo. A tohle je přesně o tom, že tyhle ty věci jdou v kruhu. Já se hezky najím, pak mám chuť se hejbat. Když mám chuť se hejbat, tak pak už nemám chuť na různé kraviny. A když se hejbu a dobře se najím, tak najednou i ta práce pro mě je
jednodušší, i když normálně mě stresuje, i když normálně kolem mě ty děti fungují tak, jak fungují, že jo, prostě život se žije, tak najednou zjistíte, že když si to sami sobě dopřejete, protože si to dopřejeme my sami sobě, uděláme něco pro sebe, už jenom tak podvědomě, tak najednou i ty věci, které předtím vás rozčilovaly a stresovaly, tak si myslím, že jsou jednodušší. Ale tohle všechno si musíte dovolit, musíte to připustit, že tohle to existuje, protože to existuje a je to pak úžasný a já vždycky říkám, že málo co v dnešní době, šílený době, nevím, možná je lepší, než byla kdykoliv jindy, protože máme tu moc a máme ten prostor prostě mít aspoň to jídlo zatím, jako v prvním momentě prostě pod kontrolou, protože nikdo vás nemůže donutit sníst to, co nechcete a nikdo vám nemůže nedopřát nebo zakázat nebo já nevím, zabránit v tom, abyste si dala snídaní, oběd, večeře, abyste si to tam připravila a vážně to není to o penězích, protože jakože zdravé jídlo je drahý a já nevím co všechno. Ano, je to o tom trošičku, že ano, budete muset do kuchyně, dobře, možná budete si muset něco i připravit, ale to všechno my si tam řekneme, jak se to dá zjednodušit, jak se to dá naplánovat a to je přesně o tom, že tím pádem, že toho nepotřebujete hodně, zjistíte, že vám stačí 1/8 všech těch hyper, super, čuper marketů, že vlastně potřebujete jenom jednoduchý, normální potraviny a jsou to potraviny, já říkám, kdyby neměli obal. Nepotřebujou obal a nemusí tam být napsáno složení, 2 tečky, na temně modrým podkladě černý písmenka, který ani nepřečtete a má to 7 řádků, 8. Čím lesklejší papír, tak tímto s normální potravinou nemá nic společného a zjistíte, že vám stačí oddělení takových těch základních potravin, že i kdyby nebyly zabalený, tak by je poznalo i 12letý dítě a určitě by je poznala i vaše babička, protože byly třeba před těma 50, 60, 100 lety. Takže tohle to všechno je a přesně tím pádem, čím je to přirozenější, čím je to jednodušší, tak pak je to jednodušší dát to do svého jako života, do svého režimu, do svého systému, který už pak systém se stává takovým tím naším životem, když už to neřešíte, že to vlastně musíte a je vám v tom dobře. A věřte mi, že tohle to funguje. A to, že vám je tolik nebo tolik let, nebo že si ty svoje kila navíc taháte 15, 20, 30 let, vůbec nic to neznamená. Fakt to vůbec nic neznamená, protože to jde vždycky. A jde to znovu a znovu a to, že vám třeba váha lítala a bojíte se jojo efektu, to bylo spíš o tom, že jste to tělo vošidili o nějaký živiny a vlastně ono to dává, ale najednou, jako když vás někdo tlačí do kouta a chce vás tam podržet, až vás pustí, tak vy vystřelíte jako struna a prostě už není síla, která vás zastaví a takhle je to i s hladem, i s chutěma, když vlastně to tělo omezíte. Ano, my v restartu budeme mít trošičku zjednodušený jídelníček, poprvé proto, aby to bylo pro vás jednoduchý, pro někoho se to bude zdát málo jídla, ale zjistíte, že to tělo si to míň jídla dokáže zpracovat úplně do posledního detailu a vybere si z toho všechny živiny, které tam jsou a v normálním jídle jsou. A takhle to nějak je všechno. Takže já se tentokrát, Ivetko, dnes ti to moc sluší, máš nový účes, hezký, jo, mám, děkuju. Jo, no, změna je život, jo, takže tak nějak, nevím, takže děkuju. A takže dneska se s váma loučím. Určitě si projete zpětně a doufám, že už se všichni ke všemu dostanete. Když tak mě píšte na Messenger, už konečně mi funguje od včerejška nebo od dneška, já už ani nevím. Takže můj týdenní facebookový detox, že jsem byla úplně mimo, tak to se mi ještě nikdy nestalo a už vůbec ne při takovýchhle výzvách. Takže všem, komu jsem neodpověděla, nereagovala, tak se hrozně ještě jednou omlouvám. Fakt to tentokrát šlo úplně mimo mě. A ještě je tady moje další zkušenost, že protože já v lednu vždycky mám enormně víc práce jako ve studiu s individuálníma plánama, protože mám klienty nejenom online, ale většinou leden, únor je mám u mě v poradně v Praze, na Černém mostě a v Poděbradech a to mě zabere hodně času, já to miluju. Takže já jsem to tentokrát trošičku to nastavování jsem si řekla o pomoc a to je to, co vám říkám, že když máte pocit, že nestíháte, že už se to děje mimo vás, že si musíte říct o pomoc, tak tentokrát já jsem si řekla, ale volba to dobrá nebyla. Takže v finále jsem si to musela udělat zase všechno sama. Ale to je to, proč to říkám, že možná máte blbou zkušenost, že
v uvozovkách jste taky někomu naletěli, že prostě jste si dali říct, dali jste si možná udělat nějaký plány, možná jste si i někam dojížděli na tu výživu a na poradnu a já nevím, co všechno a nemáte s tím dobré zkušenosti. Já věřím, že to tak může být, protože v této branži člověk se pohybuje přes 22 let a já říkám, že co se občas kolem mě děje a co se na internetu napíše, buchraň, to není nic proti nikomu, ale já si říkám, že některé věci jsou snad trestný, protože a já na některé věci ani neodpovídám, protože tak, to je moje poznámka, prostě když trošičku rozumíte biochemii a mikrobiologii, což nemusíte, já taky nerozumím vaši práci, ale svoji práci rozumím a k tomu je 25 let praxe, takže věřit mi můžete, že když dva dělají to tež, není to tež. A i když jste už něco zkoušeli a možná máte pocit, že jste to dělali přesně takhle, jak já to říkám, ale nevyšlo vám to, tak možná teď je ten správný čas, abyste do toho pořádně šlápli a udělali to prostě znova, možná líp, určitě líp a už možná na pořád. Takže to je dneska ode mě všechno. Mějte hezký večer, vidíme se v úterý, v pondělí ne, já to přepíšu, abyste měli čas se na to všechno podívat a v tom úterý, protože nemám od vás žádné otázky, takže v úterý, jestli se to tam nazbírá do toho dotazníku, tak je ráda zase všechny zodpovím a pokud budete o to stát, tak kdo to neznáte, tak vám dám kouknout do zimního restartu. Takže ještě jednou děkuju a držím nám všem palce. Budu se těšit v úterý večer 19:30 tady takhle ve skupině. Už by to mělo fungovat. Děkuju. Ahoj.